Tohle je oblast Burana v Etiopii. Je známá jako oběť klimatické změny, a to kvůli ničivým suchům, které se tu opakují už roky. Nedostatek dešťů vysušil krajinu. Miliony hospodářských zvířat zahynuly. Tradiční pastevecké komunity přišly o svůj jediný zdroj obživy. Díky Evropské unii jsme mohli finančně podpořit více než 2500 domácností v oblastech Konso, Jižní Omo a Borana v Etiopii.